dalšího videa na mém kanále. No a dneska teda zahajuju další vlog. A už je to teda vlog číslo 5. Docela nám to letí. A já jsem právě teďka dotočila dvě videa. A jedná se teda o dva hauly, které teda vyjdou postupně v průběhu tohohle měsíce. Natáčela jsem haul s oblečením z obchodu, jako je Primark, H&M a Shein. A potom jsem ještě natáčela haul vlastně plavek z e-shopu Kapší, která vlastně teďka má úplně novou kolekci. No a za mnou teda teďka nemůžete vidět, jak to vypadá, protože je to ostudný, ale je to taková jako realita toho, jak to vypadá potom, když natáčíte haul a když máte těch kousků na ukázání docela hodně. Já vám to ukážu, ale dávám se takový disclaimer, pokud vám vadí bordel. Tak zavřete na 5 sekund oči. No já vím, je to úplně strašný, ale já to teďka teda půjdu poklidit. No a jenom co jsem zmáčkla vlastně z zastavení toho natáčení na tom foťáku, tak mě zazvonil zvonek a přijelo Tesco, takže už tady nebudu pojídat, co dům dal, i když teda já jsem si včera vařila strašně výborný curry s takovým indickým čízem, sýrem, panýr, takže to se opravdu povedlo. Ještě teda teďka jsem si vzpomněla, že budu muset doběhnout do Teska pro mouku, abych si mohla udělat ještě další takovou tu indickou placku k tomu, neboli čapaty a alias takový jako naan bread, protože já jsem teda původně dělala čapaty k tomu včera a on mě z toho vzniknul teda jako naan bread spíš, protože já jsem neměla dostatek ingrediencí, takže jsem tam dala asi hodně kypřícího prášku a tak nějak jako mě to vyrostlo. Každopádně bylo to moc dobrý, takže to chci dneska udělat znova. Už teda jako úplně tak, jak to má být podle receptu, takže to budu muset jako ještě doběhnout do Teska proto. Každopádně, Tesco mi už přivezlo velký nákup, který já takhle objednávám jednou za týden, jednou za 14 dní, to záleží, protože tady ve centru není nějaký vyloženě jako supermarket veliký, kde byste si mohli jít udělat nákup a on teda jako je, ale je to takových 20 minut pěšky odsaď, kde bydlím. Nemají tam zase úplně taky všechno a abych tam šla a dělala obrovský nákup a pak to musela 20 minut táhnout domů v igelitkách, v taškách, to se mi nechce, takže je to takhle pro mě mnohem jednodušší. Já budu teďka teda tady pouklízet, no potom ještě uklidíme ten nákup. Já mám ještě dneska práci na počítači, potřebuju vytvořit různé jako ještě content na sítě i pro mě, i pro klienta, takže to budu dneska odpoledne řešit. No a večer ještě teda chci jít do posilovny. A zítra bych potřebovala doběhnout do města, podívat se do body shopu a do nějakých takovýchhle obchodů, takže vás tam vezmu samozřejmě sebou. No a v pátek jsem byla pozvaná na otevření nový restaurace tady v Leicesteru, takže se tam taky podíváme, vezmu vás na celou akci se podívat se mnou a potom ještě v sobotu jsem tam byla pozvaná na večeři vlastně od toho vedení té restaurace, abych se to tam jako pořádně mohla ochutnat a prostě se tam podívat. Já doufám, že vás teda tohleto video bude bavit stejně jako ty ostatní, no a já jsem se právě vrátila z posilovny, byla jsem tam jenom chvilku, protože tam bylo strašně narváno a to je jako vždycky takhle, když skončí jako v práci po té pátý, tak to se nedá, takže zítra nesmím udělat tu stejnou chybu a jít tam jako už hnedka ráno, takže si ani nebudu mít vlasy a by mě to donutilo ráno tam doběhnout. Každopádně mě potom, co jsem dokončila uklid a natáčení videí, volala kamarádka, takže jsme pokecali, já jsem u toho uklidila nákup a tak a pak jsme prostě chvíli kecali, takže dneska to bylo takový, jako že jsem toho moc nestihla, kromě teda toho natáčení a to. Takže to ještě budu teďka dodělávat večer a najím se u toho
Našla jsem teda doteska, když jsem sehnala mouky dvě, protože oni se museli dvě různý mouky smíchat, tak snad se mě to povede udělat nějaký dobrý ten indický chleba. A bude to takovej pracovní večer, ale půjdu si brzo lehnout, abych teda zítra líp vstávala. Tak jo, já se s vámi uvidím zítra. Já jsem si po cvičení teďka udělala tady takovouhle opravdu malinkou svačinu. Jenom avokádo na chlebíčku a na druhý mám humus. No a teďka tady ještě budu chvilku pracovat a potom se mnou půjdete na nákup. Co třeba se teda omlouvám, ale to je u mě úplně normální, 150 tisíc kapesníků všude. Já jsem teda hotová, oblečená vyběhnout do města. Mám na sobě můj nejoblíbenější svetr, který je ze Zary. A je strašně oversize, je strašně příjemný a já ho mám strašně moc ráda. Prostě se do něj úplně jako vždycky tak jako zachumláte. Takhle vypadá můj celý outfit. Mám normálně otázky a ty rukavy jsou dlouhé, já se vždycky takhle pohrnu. Kabát je z Dorothy Perkins z Devem, mám ho už rok, vždycky vám to říkám v videu. Teda svetr je ze Zary, kalhoty z Primarku, čepice z HMK, rukavice je taky z Primarku, kabelku mám od babičky. Takže já hotová a odcházíme. Já jsem tady právě našla ty nejkrásnější uchytky na nábytek. Teda minimálně tyhle, ty jsou nádherný, akorát já to nemám kam dát. To je hrozná škoda. To je nádherný. Na skříňku. Tak tyhle jsou teda ještě krásnější. Tak já už teďka asi jenom budu přemýšlet, na co bych to mohla dát. Pane bože, to je tak nádherný. Strašně vyschla, tak bych chtěla vyzkoušet nějaký krémy na celé tělo, takže tady budu teďka přivoňovat a snad nějaký vyberu. Tak já jsem teda měla úspěšný nákup. Sehnala jsem krém, co jsem potřebovala v body shopu, i jsem si tam koupila mlíko vlastně na suchou kůži. A byla tam strašně milá paní. Když si řeknete, tak oni vám dají jako vzorečky. A já jsem si tam řekla o takový vzoreček takovýho olejíčku na noc. A ještě jsem si řekla o vzoreček kokosového másla na tělo, protože já jsem si vybrala takový jako tělový jogurt, já vám to hnedka ukážu. Protože já úplně nejsem ten typ člověka, který se hnedka jako namatla nějakým mlíkem potom, jak vyjde ze sprchy. Prostě se v tomhle tom vůbec nevyžívám. Takže jsem nechtěla jako utrácet za něco, co mě nebude vyhovovat, ale chtěla jsem to přece jenom vyzkoušet, takže jsem jí poprosila o vzoreček, takže mi ta paní dala dva vzorečky k tomu ještě a potom mi dala asi 4 vzorečky masek na obličej, což bylo strašně milý vodní. V TK Maxu jsem pořídila svíčky, které jsou od značky DW Home, které neuvěřitelně voní. Já mám Milk and Cookies a teďka jsem ještě pořídila ananasovou a vanilkou a oni úplně nádherně, už se těším, až je zapálím. Tady máme takhle ty dva vzorečky, tohle je teda ten olejíček a tohle je ta body butter.
No a ještě jsem teda dostala takhle vzorečky dva na pleťové masky. Tahle ta svíčka je ananasová, jak vám asi napoví to víčko. Tahle ta je vanilková. No a já jsem teda v body shopu koupila tohleto tělový mlíko, nebo jak oni to mají nazvaný tělový jogurt. Potom jsem si koupila krém, který je na gelový bázi a vyhovuje mi ze všech úplně nejvíc. Potom jsem ještě v TK Maxu koupila tyhle ty kartáčky na zuby. Mě vadí na těch bambusových kartáčkách je, že vlastně vy je nemůžete nechat v takových těch jako hrníčkách nebo skleničkách na kartáčky, protože jak jsou z bambusu, tak oni nikdy vlastně pořádně neuschnou a potom vám můžou začít plesnívat. Zvolila jsem takovouhle verzi, která je stále ekologická a tak dále, protože tyhle ty jsou vyrobený z plastu, který je vlastně z rostlin, takže je se rozložitelný. No a potom už tady mám jenom takový blbosti, který vás asi úplně nezajímají. Jako třeba tady takovouhle sbírku různých šroubů. Natáčím teďka ze stejného místa i ve stejném munduru jako ten jeho začátek, je takový paradox. Já jsem dneska stříhala tohleto video, tenhle ten vlog a nějakým způsobem prostě mu chybí konec, to což se omlouvám, prostě jsem asi nezmáčkla nahrávání. No a nechtěla jsem, aby prostě to vlastně nemělo nějaký ukončení, nějaký konec. On už takhle, jakoby ten vlog je takový méně strukturovaný, než jste třeba zvyklí z těch ostatních videí, protože jsem měla docela pracovně vytížený víkend, takže teda týden, takže to nahrávání muselo trošičku stranou. Tak jsem chtěla aspoň k tomu natočit vlastně takhle ten konec, kdy vám trošičku jako vysvětlím, o co teda šlo. Já jsem byla pozvaná do jedné restaurace, která je teďka nově otevřená tady v tom městě, kde bydlím. Jedná se teda o řetězec, který má několik poboček vlastně po celé Velké Británii, ale teďka otevřeli jednu vlastně restauraci tady v tom městě. No a na to slavnostní otevření byly pozvaný různí lidi vlastně z místních podniků, novináři, influenceři a tak dále, takže to byla úplně skvělá příležitost se seznámit, potkat nějaký nový lidi a navázat nějaký kontakty a zároveň prostě si okouknout, jaká ta nová restaurace bude, jaký tam mají jídlo a tak dále. Já jsem si to strašně moc užila a moc si vážím toho, že teda jsem byla pozvaná.
No a druhý den jsem tam teda byla pozvaná znovu a to, abych tam šla ochutnat už teda jako normální to jídlo, protože na té otvíračce bylo teda jako spoustu alkoholu, ale co se jídla týče, tak tam měli vyloženě jenom takový jako maličký, jako jednohubky, takový jako malý jídla, jenom spíš na ochutnání, na chuť, nebylo to vyloženě, že by vám přinesli talíř a vidličku a příbor, to tam bylo až ten druhý den. No a já jsem si teda dala stir fry vegetable s kokosovou rýží a kamarádka si dala něco s masem, takže já jsem to úplně moc neskoumala, dávám sem teda obrázek, ale nevím, co přesně si objednávala. Bylo to strašně moc dobrý a myslím si, že tam brzo zase půjdu, protože já úplně miluju asijskou kuchyni. A hlavně jako co takhle bydlím v zahraničí, tak mi vždycky strašně chybějí houby. Takový ty naše houby, nebo aspoň houby těm našim houbám podobný. A tady se převážně jedí jenom žampiony. A když chcete prostě nějaký takový ty malý houbičky, tak musíte prostě jít někde na nějaký speciální místo. Třeba právě do asijské restaurace, kde právě mají nějaký pokrmy s takovýma houbama. Já jsem si tam totiž dala takový předkrm a ten byl celý udělaný z těle těch houb, takže to jsem si jako pochutnala. Chválně, vy mi dolů do komentářů napište, která kuchyně je vaše ze všech nejoblíbenějších. Moje je určitě asijská, ale možná italská. Ne, spíš asijská. Takže vy mi napište, která je vaše nejoblíbenější. Určitě dejte like tomuhle videu a mrkněte na můj Instagram. A nezapomeňte odebírat můj kanál, protože příští vlog bude, co jsem dnes jedla, nebo jak se teďka momentálně stravuju. Takže pokud vás tohleto zajímá, tak odebírejte můj kanál, ať vám tohleto neunikne. No a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak ahoj!